Tak co bys kázal? Dokázal bych na Jeremiáše, který se dneska čte, a možná bylo dobře nechat ten text zaznít. Ten text je velmi silný. Hospodin mě o tom poučil a já jsem to poznal. Tehdy jsem viděl jejich zlé skutky. Byl jsem jako krotký beránek, kterého vedou na porážku. Ani potuchy jsem neměl, že mi strojí úklady. Zničme strom i s jeho mízou, vytněme ho ze země živých, ať není památky po jeho jméně. Hospodine zástupů, spravedlivý soudce, který zkoumáš srdce i ledví, kéž vidím tvoji pomstu nad nimi, neboť tobě svěřuji svou při. Krásný text, on se dneska čte liturgii, bo všechny ty texty jsou vybírané tak, že vlastně odkazují na Krista, že vlastně tam funguje ten takzvaný typologický výklad. Ale zůstaneme třeba u toho textu samotného na chvíli, tak jak je formulovaný Jeremiášem. Jeremiáš vlastně mluví o sobě. On je ten pronásledovaný, on je ten, který se setkává s nepochopením, nepřijetím a dokonce teda pronásledováním. Takže vlastně on, když mluví o tom krotkém beránkovi, tak mluví o sobě. Proto taky tam zaznívá to, ani potuchy jsem neměl, že mi strojí úklady. Protože když to vztáhneme ten obraz na Krista, tak ano, Pán Ježíš je ten krotký beránek, kterého jakoby vedou na porážku, ale určitě nemůžeme o Kristu říct, tak jako jednoduše to převést, že on neměl potuchy. Protože on samozřejmě jde dobrovolně na své utrpení za naší spásu a velmi dobře ví, do čeho jde a co ho čeká. Že? Takže vlastně ten starozákonní text zase nikdy není takovým úplně jako jednoduchým obrazem, který se stoprocentně převede na Krista, jenom se skládá z těch proroků ten Ježíšův příběh už dopředu napsaný, tak to tady určitě neplatí. Ale taky mi přijde hodně silné ten závěr, Hospodin zástupů, spravedlivý soudce, který zkoumáš srdce i ledví, kéž vidím tvoji pomstu nad nimi, nebo tobě svěřují svou při. To jde vztáhnout taky na Krista? No to jde určitě vztáhnout na Krista. Takže Kristus chce vidět tu pomstu? Kristus chce vidět svým způsobem tu pomstu. Vlastně mnoho těchto starozákonních textů, které činí často problémy v takovém jakoby prvním plánu, vlastně Bůh se hněvá, Bůh se mstí, tak tam je vždycky hodně důležité vlastně uvědomit si, že ten pronásledovaný ve starém zákoně vlastně nikdy nechce sám se mstít. On se nemodlí, Hospodine, dej mi sílu, abych vykonal pomstu na těch lidech a vyřídil si to s něma. Vlastně Jeremiáš přenáší tu touhu po spravedlnosti na Boha. Protože on je spravedlivý soudce, on zkoumá srdce lidí, takže on vidí do hloubky srdcí nejenom Jeremiáše, který tady je pronásledovaný, ale i těch jeho pronásledovatelů. A proto přenechává vykonání spravedlnosti na Bohu. Protože se chce vyhnout tomu, že by sám minimálně překročil už to starozákonní oko za oko, zub za zub. No, tu skutečně spravedlnost takovou, jaká má být. Takže nechává na Bohu. Ne? A ještě víc, samozřejmě ve starém zákoně zaznívá, že je potřeba milovat všechny své bližní, i když nám nějakým způsobem ubližují a škodí. A v tomhle určitě je to obraz Krista, který vlastně taky si nechá všechno líbit a poslední soud nechává na Bohu. A to v úvozovkách pomstou je nakonec Ježíšovo vzkříšení, protože se ukáže, že on je ten skutečně spravedlivý. To je krásné.